Jak jste si užila letošní ML Open? ML Open byl opravdu super, já jsem velmi ráda, že se tady tyhle ty akce konají, protože si myslím, že je potřeba, aby sportovali handicapovaní, aby se vzájemně inspirovali a není to o těch sportovních výkonech, ale hlavně o těch lidských příbězích a to si myslím, že je na těch hrách úžasné. Když říkáte, že o lidských příbězích, potkala jste někoho s takovým příběhem, který vás třeba někoho, kdo vás zaujal? Já jsem se několikrát tady teď potkala s Arnoštem Petráčkem a musím říct, že to je tak úžasně optimistický člověk, že to opravdu jako ten jeho příběh, kdy plave jako život, je úplně úžasné. Já si myslím, že spousta i z nás zdravých by prostě si měla vzít příklad z té neuvěřitelné vůle, kterou handicapovaní mají. Pokud se bude ML Open konat i v příštích letech, budete opět akci podporovat? Tak samozřejmě, pokud to bude v silách Jihomoravského kraje, tak můžu slíbit, že se pokusím podpořit tuto akci. Věřím, že se nám to podaří a my se snažíme podporovat všechny akce, které mají opravdu smysl, takže věřím, že i opět na podporu Jihomoravského kraje Emilovi dojde.